V roce 2009 sdílel Darren Evans na internetu svůj děsivý příběh o setkání s démonem Zozo, kterého vyvolal pomocí tabulky Ouija. Jeho příběh vyvolal vlnu reakcí od stovek lidí, kteří tvrdili, že zažili něco podobného. Dne 24. března 2009 poprvé sdílel své zážitky s démonem Zozo na online fóru zaměřeném na strašidelné příběhy. Popisoval, jak se s ním setkal za použití Ouija tabulky, kde ukazovátko divoce poskakovalo mezi písmeny Z a O. Po dotazu, co Zozo chce, mu bylo řečeno, že přišel vzít jeho rodinu do ráje. Když se Evans zeptal, kde je ten ráj, dostalo se mu odpovědi v pekle. Ta odpověď ho vyděsila natolik, že i hned běžel do koupelny, kde jeho žena koupala dceru. Žena však v koupelně nebyla, vana přetékala a dcera se topila. Ačkoliv ji zachránil, skončila v nemocnici s podivnou neznámou infekcí. Evans tvrdil, že se k němu Zozo několikrát vrátil a pokaždé v jiné podobě. Občas démon tvrdil, že je někým jiným, po chvíli se však sám prozradil. Při pátrání po původu této entity Evans zjistil, že se objevuje v knihách starých 200 let. První zmínka o démonu Zozo pochází z publikace Dictionnaire Infernal od Colina de Plancyho z roku 1816. Zmiňuje se tam o mladé dívce, která tvrdila, že je posedlá třemi démony – Mimi, Capulet a Zozo. Když je z ní exorcista vyhnal, prý se v jejím domě roztříštila okna. Existuje také teze, že Zozo je mezopotámský démon Pazuzu. Třetí možností je, že se jedná o davovou psychózu, kterou známe třeba z příběhu o Slendermanovi. I přesto, že Evansův příběh zněl jako dobře vymyšlený hororový příběh, nebyl jediným, koho Zozo napadl. Zůstává otázka, zda si ostatní lidé vše pouze nevymysleli, nebo jestli jde o skutečný fenomén. Společným prvkem je, že se Zozo objevuje po použití tabulek Ouija nebo podobných předmětů. Co když se plastová šipka po tabulce posouvá díky pohybům, které si ani neuvědomujeme? Máme nad tím mávnout rukou nebo se od tabulky Ouija raději držet dál? Jde o smyšlenku nebo pravdu?